Tak řekni, že je to výborný. Řekni. Tady, že to je dobrý. Dobrý. A co tam máš? Jahůdky? No. Co tam jsou? Ukáž. Není to výborný? Ukáž mi to. To jsem ti ukazovala, takhle je to. Takový je to. Takhle jenom palec. Ne, tady ten velký. Ten velký. Tady ten. Takovýhle. Jaký to je? Výbor. Výborný. Super. Jednička. Jednička. A z čeho to je udělaný? Tvarohem A? migrovaný. Migrovaný, jo. To kecá. Migrovaný. Není to náhodou s jahodou? Taky si vám. Já už nechci, dělej. Jeden tlustochu. Já jsem tlustěch, jo. A ty jsi co? Bust, ty jsi bust. A ještě tam byla paní. Nech mi ten pisk. Kolik to sníst? Zvíře. Ukaž mi tohle. Ne, až to sníš. Až řekneš, že je to výborný. Jednička. Jednička, jo. A jsem to zbabal. Ne, až všechno spapaš. To, co máš v ruce. Nedělej ksichty. Polím. Sněz to, nejdřív jsem řekl. Dělej, to máš 2 hryzy. No. Máš to snědení, ne? Tady všude máš zuby. To ještě vzdychovat. No to by to sedí teda. Už? Nevím.